No, takže teď budu mít takový vyprávění, co se mi přihodilo a jako... Sakra. Teďka jsem měl prostě hovor s technickou podporou na Oskartu a já jsem člověk, který má prostě SIM kartu od mládí, jo, a mám prostě telefon, prostě jakoby telefonní číslo mám furt stejný, mám asi 1000 čísel, jo, a prostě nehodlám to číslo měnit, aby se mi i po 20 letech někdo prostě dovolal. Jo, může se stát, že se mi třeba nedovolá, jo, takže jakoby, že prostě, že třeba neslyším telefon, protože jak chodím nabalenej, jo, prostě jak je zima bez děku, tak prostě mám v kapse šoupnutý telefon a ono to fakt není slyšet, jo, když máte třeba jakoby dvoje tepláky a ještě na tom nějaký kalhoty a to. Takže chci mluvit o tom, že vlastně já jsem na podzim potřeboval internet do mobilu a využívám službu nulovej tarif. To znamená, že mám jakoby, mám prostě, platím nulu, jo, a to, co provolám, to si zaplatím. No a na podzim jsem potřeboval, prostě odstěhovala se mi sousedka, u který jsem vlastně byl připojený na internet a potřeboval jsem datovku, potřeboval jsem maily, prostě všechno tohleto jsem potřeboval. A tak jsem volal na ten Vodafone, aby mi udělali nějaký internet a ona mi, ta ženská, tam nastavila nějaký balíčky, jo, a něco takového. No jenže pak se stalo to, že já jsem tam probendil někde 400 nebo 500 nebo kolik, jo, a pak prostě neměl, a jako bral jsem to tak, dobrý, já to pak zaplatím, jenže pak se stalo jakoby to, že jsem už vlastně neměl vůbec žádný peníze. Takže mi tam začaly naskakovat prostě penále, jo, pak mi odpojili telefon, následně, pak už to penále bylo snad 2000 nebo kolik. Já jsem to teďka teda jako horko těžko jsem to doplatil, prostě jako, hele, řeknu vám, normální člověk, jakoby normální bezďák by šel, prostě zahodil by simku, sral by na to, koupil by si jinou za stovku, jo, nebo za nulu nějakou kreditáckou, ale já říkám, já to číslo prostě nechci ztratit, jo. Takže jsem vlastně toho, jo, takže jsem to doplatil a teďka mi, prostě já jsem nikdy nejel, nebo jako jel jsem na kreditu někde v mládí, jo, takže já jsem úplně zapomněl na to, že jsou nějaký kredity a že vlastně to, že vlastně jakoby, že se dá jako takhle ušetřit, jo, protože on je kredit levnější než ten můj paušál, který mám, jo, což mě přijde jako teda jako trošku na hlavu, jo, že vlastně já mám paušál a nejsou tam ceny jako, jsou tam mnohem vyšší ceny než u tohohle toho, jo, takže teďka jsem měl s nima hovor, protože mi něco nefungovalo. A tady na té Oskartě je internet za 77 korun, je tam gigo, jo. Myslím, že to tam takhle bylo. Nebo myslím, že to tam takhle je ta cena, že je gigabyte internetu za 77 korun, jo. A mě tenkrát Vodafone na tom mým paušálu naúčtoval někde snad 400 za 500 mega nebo za 200 mega nebo buchy, kolik jsem to provolal, jo, nebo jakoby prosurfoval. A pak mi tam naskákaly ty penále, jo, a teďka jsem to horko těžko doplatil, prostě bylo to fakt jako ranec. A pak si říkám, tak já jsem tenkrát volal na tu jejich linku, že potřebuju giga internetu, gigabyte. A ona mi neřekla, kupte si Oskartu, na ní máte za 77 korun gigabyte. Jo, to ona mi prostě na podzim neřekla. Takže vlastně manažer Vodafonu nejspíš jakoby je placený za to, aby lidem vlastně neoznamovali, co je pro ně výhodnější, a vlastně drželi mě na tom paušálu. Ona mě furt nutila do nějakého měsíčního paušálu, a což já jsem odmít, že jo, protože jsem bezdomovec, který nemá jako příjem, jako nemám na to prostě ani 100 korun nemám měsíčně, jakoby jistých, jo, že je budu mít. Takže ona vlastně, ta ženská, tam na mě vydělala svým způsobem jako někde přes 2 litry nebo kolik, protože mi neoznámila, že si mám za 77 korun koupit gigabyte internetu. Jo. Tady sice je nějaká cena, tady internet na měsíc 200 megabajtů 77 korun, ale já mám pocit, že tam psali, že tam je gigabyte. Jo. Takže teďka čumím, právě jsem z toho nějaký to. Asi mám nějakou jinou verzi, ale já myslím, že tam došlo ke slevě u tohohle toho.